Ani ne, hlavně tomu ta průhlava není. Pěkně! Jenom já jdu? Jo, jo, jo. Vole! Ty piču! Aaaaaah! Dobrý, vole. Ty piču, hajtlaj, brute force, vole! Hodně dobrý, hodně dobrý. Hodně dobrý. Hodně dobrý. To by se čeho, vole. Víme dobrý, dobrý, dobrý. Uf, a dorážka, zdár! Ty jsi to střelil! Aha, on to vyrazil, až jsem to dorazil. No pak, já jsem střelil. Tak já nevím, kdo jste padlý. Ale... Okay. No já jsem Jarda. On teď byl Jarda zrovna, teď to bylo pro zrovna.